V těchto dnech probíhají v Zoo Praha dýňové hody. Já musím tedy předeslat, že v České republice teď je nadbytek dýní, různě známí si to nabízejí, takže o důvod více dát to ty dýně našim zvířatům. Je to možná trošičku taková forma Halloweenu, byť u nás nejsou úplně tradiční ty vyřezávané dýně se světelky nebo svíčkami uvnitř, tak tady v Zoo jsme to posunuli do té polohy dýňových hodů. Klidně běžte blíž, kdo chce, potřebuje fakt jako... Úplně to je, musíš se bát. Měli to... Kolik jsou ty surikaty? To jsou hned potom. Ne? Reklamu nelegální. Já myslím, že na to vykrajou lidi na nějakých těch workshopech. Jsem mohl přinést to, co jsem vykrájel včera. To si musím pochopit. Kvída prostě bude spát. Kvída, jo. Dostává je ty dýně spousta druhů zvířat. Samozřejmě ne všechna ty dýně konzumují. Pro řadu z nich to je zábava, třeba i ty dýně jsou naplněné nějakými moučnými červy nebo něčím podobným. Čili je to jednak tedy obohacení potravy, ale hlavně takový ten enrichment, to obohacování života. A může mít 2 až 5 mláďat. Obvykle v tom dobu zbývají mláďata 4. Ta se rodí jenom hřídce, osestěná a slepá. A oči se jim otvírají až někdy po 2-3 týdnech začínají opouštět ten labirint a brzy tedy ochutnávají tu potravu do svěji. A už se o nějakou restaurant jde kdo z toho dění. Tato odrostlá mláďata mají za úkol nejenom ty své mladší soužence nebo mladší členy gangu. Když oni na to nedávají. Emilku, vem si ještě, já tam za to prodám.